OK, takže čau lidi, tady je The Boss Gamer. A vítám vás u nového videa. Dneska to nebude speciální video za to, že jsme dokázali 19 odběratelů. Na to si dělali srandu. A dneska si promluvíme o jedné aplikaci, o které se říká, že je privír. Jmenuje se Tutu App. Tutu App je aplikace, která vlastně vám dá vám prostě, můžete si nainstalovat modované hry bez toho, aby se něco na Google nebo vůbec někde jinde hledali. Prostě jenom vyhledáte, kliknete a máte tu aplikaci. Ale každý říká, že tato aplikace je vir. A teďka si jdeme na telefoně. Na telefoně je to hlavně vir, ale není. A kdo to ví? Ale kdo může Počkejte, já to střihnu. Takže lidi, tuto app není vir. Pro některé telefony to je sice vir, ale zase se dá říct, že tuto app není zas takový vir. Protože já už jsem ho vlastně hodně dlouho a vůbec jsem zavírovaný telefon nebo něco neměl. Ale některé ty aplikace se nainstalují jako čínské aplikace a ty jsou virované. Ty čínské aplikace. Jinak sám tuto app není aplika, jakože je vir. Ale dejte si pozor to, co si instalujete na tuto app. Takže střihnu to a budu vám povídat. Takže prostě tuto app vlastně není vir. Vlastně to zábavný. Můžete nainstalovat. Tady každý z vás Toto je spíš takové malinké. Doufám, že mají tuto app a myslí si, že to je vir. Doufám, že jste si video užili a